Ty jsi Bobik. No a ty bílí vypadají takhle. Mňom, mňom, mňom. Je taková srdcovka moje, takže to bylo super. A vyrážíme teda na ten oběd. Vítejte u nového vlogu. Dneska máme teda pátek. Tady tohle měl být napřed vlog o tom, jak vyrážíme na naší poslední dovolenou ve třech, protože je tenhle víkend reprepauza, nebo tenhle týden. Ale počasí nám nepřeje, jak jinak, a tenhle víkend má být úplně škaredě. A vzhledem k tomu, že jsme chtěli jet na sever, na hory, a tam má celý víkend pršet, tak jsme to přehodnotili a řekli jsme si, že zůstaneme v Praze, aby jsme prostě nestrávili polovinu času na pokoji. Tím pádem já mám dneska volno a vyrážíme na snídaní. Už se hrozně těším, mám chuť dneska na nějaký lívance, což, jak asi víte, tak o mě taky není úplně takový jednoznačný, ale dala bych si něco sladkého. Pak si půjdeme asi někam projít do parku s Teušem, aby jsme ho trošku unavili. Odpoledne opět nevím, co budeme dělat. A večer jsme si řekli, že bychom mohli zajít na nějakou véču. A ještě jsme se bavili o tom, že bychom mohli zajít do kina, protože jsme nebyli v kině s Honzou spolu třeba 2-3 roky. A myslím si, že až se to malý narodí, tak taky se někam nějakou dobu nedostaneme, takže bychom mohli ještě zajít do kina a uvidíme. Ještě se máme vidět s našima kamarádama. No, uvidíme, jak to přesně všechno bude, nějak jsme to jako časově ještě úplně nějak neřešili, ale tak jako snažíme se něco vymyslet, když nám to nevyšlo, ty hory, ale jako přišlo nám zbytečný prostě někam jet s tím, že bychom pak strávili třeba. Má to náročný chudák. Bychom to pak strávili prostě polovinu času na pokoji. On začal teď běhat ještě, protože dneska si musí odběhat nějaký kilometry. A nebudu vám hát, už je 9:45. A já mám opravdu hlad, ale vydržím to tentokrát. Už jsem si udělala, jako vypila jsem si čaj. Přemýšlím, že si dám možná banán ještě, ale ráda bych to vydržela, uvidíme. Využívám toho času a jsem ještě teda v župánku, protože, jak už jsem zmiňovala, no, je to momentálně ta nejpohodlnější věc, co můžu mít na sobě. A jakmile Honza přijde, tak si dá sprchu a já se obleču a vyrazíme. No a to bylo asi všechno, co jsem vám chtěla říct. No, uvidíme, co nás tenhle víkend prodloužený čeká. Můžeš mi říct, z čeho ty seš unavený, když před chvilkou vstával? No ty? Chápete to? Chápete to? No neboj, půjdeš s náma, jo? No, půjdeme pak někam do parku, jo? Půjdeme do parku? Ty seš Bobik. S mamkou jsme se minulý týden stavovali v Bauhausu. Chtěla jsem koupit nějaké věci a já jsem prostě neodolala. A pořídila jsem si narcisky. Byly úplně jenom lehce vylezlý a jak je mám tady na okně, tak po týdnu úplně neskutečně se vytáhly a je to krásný. Já jsem si kupovala tady ty žlutý a ještě bílý. No a ty bílý vypadají takhle. Ty jsou taky úplně rozkošný, ty jsem si dala na stůl. Tam mají výborný ty, tady mají buchty v tvojí mámě. Já už vystřel. Ke mně.
Pojď, tady jdeme. Jdeme za ním, no? Juhu. Tak dám se podívat, co mají za výlohou. To je ten priviňáček v autě. Koho vylopíte příští víkend? Musíš to zopakovat. Zopakuj to. Zopakuj to. Mňam, mňam, mňam. Tak to už jsme nechali doma a vyrážíme do kina. Jdeme nakonec dneska a jdeme na Creeda 3. Jedem. Teplákovce. 6-7. Tady je přetupina jako kráva. Víč? Petro. My jsme teda nějakou dobu doma. My jsme šli do kina v těch, kolik začínalo, 16:45. A jsem za to hrozně ráda, protože abych toho pozdější kino už asi nedala. Myslím, že on to taky ne, protože jsme takový poloviční důchodci, ale celkově ten film byl hrozně super. My toho Creeda máme rádi. Viděli jsme vlastně všechny ty díly předtím, což byly ty první dva, a Michael B. Jordan je taková srdcovka moje, takže to bylo super. A bylo to zajímavý, jako bylo tam pár pasáží, které byly takový jako, takový trošku se táhly, ale jinak celkově ten dojem z toho filmu byl fakt super a vůbec nám nepřišlo, že to trvalo tak dlouho, což bylo 2 hodiny. A celkově jsme měli hrozně pěkný den, dneska bylo venku úplně nádherně, bylo 18-19 stupňů. A no, bylo to super. No, to jsme si vlastně plánovali, že tady vůbec nebudeme tu repropauzu, tak nakonec to vyšlo, takže jsme vlastně zůstali v Praze a vymýšlíme si plány takhle. Ale ono zase si teď asi na nějakou dobu do kina asi nepodíváme. Takže bylo fajn si takhle zajít do kina a no, hezký den. Hlavně s tím počasím, vzhledem tomu, že
Příští týden se má zase ochladit a má přijít nějaká studená fronta. No. Ale jdu si dát sprchu, možná si dám i masku a budu si dělat čaj. Krásné dobré ráno, dneska už máme teda sobotu, je něco před 8, je 7.30, omlouvám se za svůj ranní hlas, ale teď jsem vstala. Dneska jsem byla vzhůru snad v noci 20krát, já to nechápu prostě, člověk je unavený, já prostě nedokážu pořádně zabrat, ale těšila jsem se na dnešní ráno velice, protože tu máme ty koláčky. Z kusu koláče. Já jsem vám toho včera moc neřekla, ale mně se nikdy nepovedlo si tam něco koupit, protože vždycky, když jsme šli nebo jeli okolo, tak to bylo vždycky o víkendu a buď tam byla extrémní fronta, anebo tam už prostě nic neměli. A včera, jak bylo pondělí, včera byl pátek, tak toho tam měli poměrně dost. Honza chtěl nějaký prbiňáčkový buchtot tvaroh, co jsme té viděli, to jsem vám natáčela. A pak tam měli tady ty dva koláče. Jeden je malinovej a tady ten je borůvkovej. Já prostě to tady není vidět ještě, tady není úplně nejlepší světlo, počkejte. Tady tyhle dva krasavce, no. Takže je máme na půl s Honzou. On teda říkal, že chce k snídani ještě ovesnou kaši, jestli bych mu udělala, takže až se zbudí, tak mu udělám ovesnou kaši, ale já si jdu dát koláčky a hrozně se na ně těším, protože říkám, vždycky jsme si o tom psali se Simou, s mojí kamarádkou a dnesky, no my jsme tam prostě čekali frontu a taky se nám stalo, že už tam třeba pak nebyly ty koláče, takže ideální tam jít prostě v týdnu, no. Krásný záběr. My jsme se jak jinak než vydali na procházku. Už vás asi tím nepřekvapím. A teď nám přes chvíličkou lehce sprchlo. Já tady s těma brýlama na hlavě dobrý, ale když jsme vyjížděli, tak svítilo sluníčko. No dneska to počasí má být tak jako... No mají tam kachnu a pataj a tak, no, rýži, maso. Výborný, neskutečný. Já tam byla akorát s holkama. No, protože tam tvoje mamka tam furt chce jít s náma a ještě jsme se nedomluvili. Co ty, Uši? Honem! Honem!
No, takže to tady nějak doprojdeme. A pak jdeme s Honzovým bratrancem na oběd, jestli se teda domluvíme na nějaké restauraci. Ale... tam se to zají takým divným obloukem jenom. Podle mě tímhle chodíme normálně. Jsi já plno. Já nevím. Střídavě oblačno zataženo, to je uši, viď? A vyrážíme teda na ten oběd, jdeme nakonec do spojky. Tak jsem na to zvědavá. Tam. Ještě jsme tam ani jeden nebyli na obědě, já jsem tam teda byla jednou na snídaní. A už máme hrozný hlad. Jdem. Nějaká ruda, tak se omlouvám, ale my jsme se teď vrátili s Toučem z procházky a venku hrozně fouká. Vlastně mám jenom takhle v skřipci a přehrávala jsem si záběry do noťasu a je tam spoustu jídla, zatím teda hlavně, takže tenhle vlog bude asi hodně o jídle, takže doufám, že vám to nevadí, ale aspoň vám tímhle způsobem předám třeba nějakou inspiraci nebo tipy, kam si zajít na cokoliv. Zatím, co jsme obešli, tak bylo výborný. Uvidíme, co nás čeká zítra. Měli bychom se ještě vidět zítra nejspíš s Bedy a s Áďou. S Bedym a s Áďou. Tak uvidíme, jak se dneska kluci domluví, protože Honza je dneska večer s klukama na večeři. Není to jenom večeře, uvidíme, v kolik přijde domů. Je to spíš takový pánský dýchánek, ale ono se úplně asi není čemu divit, protože se tak jako všichni teď rozuprchli a nevidí se tak často, jak byli dřív zvyklí. Takže si myslím, že kluci se vidí poměrně po dlouhé době. A tak se domluvili, že si někam zajdou a zítra bychom se měli vidět jako ve skupince společně, možná i s Malou. Upřímně plánovali to kluci, takže absolutně vůbec netuším, co nás čeká zítra s Áďou, jestli se teda vůbec uvidíme nebo ne. Protože někdy ta chlapská domová není úplně nejlepší, co si budem povídat. Ale já jsem si teda plánovala, že dneska večer si dožehlím ten koš, co jsem si dneska ráno rozžehlila, ale ta procházka, kterou jsme dneska absolvovali s tém, byla poměrně dlouhá a bylo tam plno kopců. A teď, co jsem koukala na telefon, tak mám nachozeno nějakých 10 000 kroků, takže bych u toho nevydržela a upřímně na to nemám úplně jako ani náladu. No. Ale jsem si jistá, že zítra ráno si přivstanu nebo budu vstávat v poměrně stejnou hodinu jako dneska, takže se ještě tak do toho pustím, protože kluci stejně spí poměrně dlouho a dneska stávali v 9. Já jsem stávala o 7:30 a bůh ví, v kolik bude stávat zítra Honza, takže si myslím, že to bude mít klid. Teuši, přesně si to lízat. Teu. Takže dneska válčíme s Teušem doma takhle sami. Já si půjdu dát sprchu, půjdu se odmalovat a půjdu si lehnout, protože už je po 10. hodině. A no, možná si dám ještě nějaký díl něčeho, uvidím. Musím teda říct, že poslední dobou na Netflixu teda absolutně vůbec nic není. Já jsem naposledy jsem koukala na Formule, ale to už je teda hodně dlouho.
A akorát s Honzou koukáme na Survivora. To jsme dneska viděli ten páteční díl, myslím, že. A protože koukáme takový to dopředu na tom voju. Ale jinak nic. Tak Faulu jsem taky dokoukala, to už je docela dlouho. Ale jinak mi přijde, jo, a Černou listinu, vlastně vyšly první tři díly. Tak to jsem taky viděla. Ale jinak jako nic moc, no, momentálně. Takže pokud máte třeba nějaký typy, nějaký dobrý seriály, tak mi určitě dejte vědět. Přijde mi, že jo, teď jsme koukali Outlast, ne. Takový to něco jak český Survivor, ale americký, ne. Je fakt pozdě na mě, vidíš, jsem fakt jako nespala dneska dobře, ale je to vlastně jakoby reality show o přežití na Aljašce. Já vám ještě, jak sem dám někam ten popis, jak se to jmenuje. Ale jako nic moc. Viděli jsme tam co podle mě první dva díly, možná ne úplně celý a nevím no. Jako za mě nic úplně, že by mě to nějak jako šíleně chytlo. Já jsem docela i překvapená, že mě chytl ten Survivor, protože minulý rok mi to přišlo extrémně dlouhý, jakože to snad ty díly trvaly 2,5 nebo 3 hodiny. A vím, že si spousta lidí na to právě stěžovalo, že je to extrémně dlouhý a bylo to takový jako nezáživný. I když teď to trvá nějakou tu hoďku a půl a občas jsou tam takový jako, přijde mi, že to hrozně protahujou, i když asi chápu, že jako musí, ale třeba když jsou, jak se tomu říká, když jsou v tom vyřazování, tak vždycky ten souboj o imunitu a pak musí vyřadit někoho z toho kmene, tak vždycky to okecávání, než prostě dojde k tomu, tak mi přijde občas jako fakt jako extrémně dlouhý. A, ale chápu, že prostě potřebuju natáhnout čas do televize, ale je to takový jako už to odhlasujte a dejte nám vědět, kdo půjde do duelu a pak můžeme být všichni napjatý, kdo tentokrát vypadne. Musím říct, že nemám žádného oblíbence a většina lidí, které mě tam štvala, už vypadla. Takže teď jsem spíš zvědavá po tom sloučení, jak to vlastně všechno bude. A, no, ale s tím Netflixem mi prosím dejte vědět, jestli máte nějaký seriály, který jsou fakt dobrý a stojí za to je vidět. Určitě to vyzkouším. Nebo aspoň tomu dám šanci. Protože mi přijde jako, že tam fakt teď nic vůbec není a už tak jako melou první, poslední a všechno je to víceméně na stejný brdo, no. Ale já už se tady vykecávám poměrně dlouho, takže se budu osprchovat a uvidíme, jestli se něco pustím nebo půjdeme s Tadeušem spát. Takže se vidíme zase zítra. Tak už je teda neděle, my akorát vyrážíme s kamarádama na procházku, jak jinak. Potkáme se nejspíš ve Stromovce a už se na ně hrozně těším, protože jsme se neviděli hrozně dlouho. Bude tam Áďa, Bedy, Klaudinka a Hugo, takže se to už má taky na co dneska těšit, protože bude mít to zábavu postaráno a možná se k nám ještě připojí naši další kamarádi Závin s Lucou, tak to ještě uvidíme. Tohle je můj dnešní outfit. Jako, ono to nevypadá, ale je tam docela chladno, takže jsem si vzala prostě tady ten pořádný kašmírový svetr, pod tím mám triko, tady ty tepláčky, vysoký ponožky a přesto jsem si vzala kabát, protože nemám úplně náladu na péřovku. A ještě se vezmu k tomu tenisky, kabelku a samozřejmě nesmí chybět brýle. A ještě si asi s Honzou zajedeme někam vyzvednout kafičko nebo si někam sedneme, protože máme ještě čas, ale jedeme radši dřív, protože potřebuji kafe.
Já už bych tady ten vlog jenom ukončila, takže doufám, že se vám líbil. Určitě můžete dát like nebo komentář, budu moc ráda za odběr. Najdete mě taky na Instagramu, mějte se krásně a uvidíme se brzo u dalšího videa nebo nějakého vlogu. Tak zatím, papa.